Dej ho, pojď. Zkus na to. Aha. Pak není na zemi. Jak budeme ještě dál štříčky, že? S mojí myčky. Nešpůl na mě prdel a udělej to ještě jednou. Já jsem teda nešpůl prdel. Aha. Yeah. Tady ještě jeden tyček a ten moc nejde. Já ti pomůžu. Počkej, kopeš ty smrde, co? Já jsem zkoušel Aha. Moje tyčky. Už je to. Moje tričky, vole. Jaké máte dneska pocity po vašich tričkách, vole? Cítím se jako velký gay, ale prostě nejsem. Ne, gay je tady tenhle, protože neměl ani na rohlíkej.